Na radnici Prahy 1 dorazila delegace úředníků z Jižní Koreji. Země patří do skupiny tzv. Asijských ekonomických tigrů s velkou disciplínou. Přesto se u nás může lecčemu přiučit. Mezi Jižní Koreou a Českou republikou funguje spolupráce hlavně v oblasti průmyslu, ale máme pocit, že také zajímavě vedete administrativu a správu historických památek. Proto jsme přišli do Prahy a také navštívíme rakouskou Vídeň a německá města Heidelberg a Frankfurt. Sbírají podněty, jak oni by mohli zlepšit svoje fungování svých městských částí v Koreji. Padaly otázky na naše fungování, jako máme strukturu rozpočtu, jak to schvalujeme. Bavili jsme se tak všeobecně, že bychom rádi, kdyby to nějakým způsobem pokračovalo, ať už elektronickou formu, jestli budeme nějak dopisovat, anebo naší návštěvou v Koreji, i když o tom jsme se nějak detailně nebavili. Ale určitě budeme rádi a uvítáme jakýkoliv další vzájemné diskuze. Zájem o fungování první městské části mají Jihokorejci především proto, že jde o historický střed české metropole, zatížený turismem a obchodem. V Koreji máme mnohem delší historii než vy, ale památky se u nás nedochovaly v takovém množství. Praha na nás udělala velký dojem a pro zástupce Informačního institutu pro řízení místních záležitostí je velkou inspirací. Jihokorejci se také seznámili se sestavováním rozpočtu městské části a financováním jejich projektů. Na oplátku mohou nabídnout rady v oblasti zvyšování efektivity anebo v širším aspektu politiky zaměstnanosti.